zkusím projet středem asi. Projedem středem. Když tam potkám Becheta, tak budu nabitej dřív než on. Ale jinak chill ne docela. Sice prodáváme, ale chillujem. Mám tady velký support, jsem jde skoro každý to masturbátor v tomhle týmu, takže tady to potřebujeme nějak takenout, potřebujeme to tady nějak propušovat. Nebo propušovat. Vysypat tady něco. Škodovka je asi pacifista. Kole to <tato. laughs> Tam já ani jednou nevystřelil. Einharte, čau čau, co říkám na prémiák? Za mě je pozitivní, ale víš co, jsou to zatím staty ze supertestů. Nic konkrétního nebylo řečeno. Nemějte pocit, že takhle prostě, že ten tank prostě bude nejlepší věc na planetě, protože to říkají staty ze supertestů. Mají dvě Becchet Artiny, ty vole, jedna s autoloaderem, jedna bez. Teď ta bez autoloader střílí, jak kdyby ho měla, takže... Pene je na píču, ale tak jako Pene bývá slabá na těch českých tankách, nebo na té desíce je slabá. A tady na té devíce taky je nějaká astronomická, jako jo, 259 je slušný, ale není to něco, nad čím by se rozplýval. Ale to má furt nějakých 200 Pene, ne? A to jako není tak hrozný. Co si pamatuju, co jsem to tam dával na ten fuckbook. Vidím tady něco? Nevím úplně, nic nevidím. Možná mi tam odsouvá úplně kolega. Odsouval skutku. To je chudák. Snip tank. 202. Tak 202 ty vole. Já pamatuju časy, kdy byly osmičkový premiáky se 175. To je samozřejmě debilní pointa, protože teď tanky mají taky o 50 mm větší průměrný armor pomalu, ale... Víš co? OK, tak to není cíl pro nás, pánové. Pokud je takhle hold down. My jsme nějak lepé ruka. To jsou dobrý rány tohle. Kde je? Proč se mi tak lepé ruka, sakra? Co se děje? OK, OK. Tady mě možná spotnou za tohle. Ne, cajk. Nemá dohled. Nemá dobrý dohled. Nebo tady ten stromeček je OP. Jedno z toho. No zatím to není úplně vyhraný. Co bys radil? 5-1 nebo tady 3-4-3? Záleží, hele. 5-1 je příjemný tak na hraní, ale je to v desítkách prostě. Víš co? Když to s tou... s tou T3-4-3 máš chill, že prostě nepotkáváš desítky, ale zase jako máš... Ale zase máš ten bullshit, do prdele, to jsou klipy. Máš ten bullshit, že prostě ta zbraň fakt se ani nedá spolehnout. A je to občas brekot s tím. Něco trefit. Reálně budeš brečet s oběma tankama, ale ta 5-1 se dá hrát i v tom desítkovém matchupu za mě. Já bych řekl 5-1, ale to je můj... To je můj noob analysis. To je špatné, boys. To je špatné. OK, aspoň one shot. Jo, dobře. OK. Aspoň one shot, říká Mixer. Tam si tady ještě tu jednu ránu. Za to už mě spotnou určitě. Ne? Ta vozí ventilaci, ne? Ten jste taková ultrafaperská pozice, dřív byla teda lepší. Ale furt tady máte kouzelný křoví. Takže on kdyby to zkusil, tak mě trefí jakože prostě úplně easy. Nechceš pušnout, Emila? Třeba? Víte co, myslíš, že jedete tam? Tak já vás tam potkám, kluci. Já vás tam potkám. Lepší tank než VTUčko, no tak to je jasný, ale tak lepší tank než VTUčko je kolohousenka, vole. Jsem myslel, že mám méně životů.
nechci to tady riskovat úplně. Přemýšlím jako co teď, já možná pojedu na střed. Furt je nesvítila ISU na SU-130, SU-130 má kill. Ty vole, to tady si na tom. A to není zrovna easy to shoot. No tak možná ne, dobře. Bylo tady bohužel holduje ten střed furt. Což pro mě není úplně příjemný. Já toho nedokážu tam ani najít, na to štrefit potom. No a ještě si couvně, pojď. Mám tam jednu ještě pro tebe. Se sice ví, že úplně jinam, ale RNGčko si řeklo, jo mixere, ten je tvůj kámo, ten je tvůj. Taky to byl dobrý klip, co mi poved. 1450 je takový standardní HP na osmičkový... osmičkový metka, ne. Tradujem tady tanky. Já nemůžu tam jen tak projet a nechci se mi rotovat úplně spodem. A možná bych to měl udělat, asi ne. To je stervečko, vyjede tam na ten střed a rozsvítí tady něco. A tady potřebuji být v pozici, abych to něco mohl střílet. Ok, 110 tam nějak. Ok, nice. Teď začne něco střílet po těchhle z těch TDčkách, přesně takhle. Ty pičo. Wow, ok. Přemýšlím, jestli neskusím kopec, ale nevím, jak mi to pomůže. Neříkej, že tam jsou tanky, fakt. Já myslím, že se dějí na A1. Pičo, to je driving, páni. Páni a dámy. Ok, nesvítíme. Zkusíme nablind to. A svítíme. Tam něco je na stopéro. Na stopéro tam něco sedí v tom křovíčku. Co je blbý, že tu artiu nebude úplně zajímat, že jsem tady za šutrem. Ještě ty vole, tam něco nic. Jsem despotlý, jedu pryč. Pilot. On mě nespotl nebo svítím celou dobu? That's the question. Ale ne, ježiši, nám zmizel celý tým. Zabijem si tady pilotka. Doufejme, že u toho nepřijdeme o moc životů. Čau. Okay. Musíme být unpredictable teď, boys. Aby nás netrefila Artina. Ok, skoro. Almost. Teď přemýšlím, jak to pushnout. No, reálně bychom potřebovali zabít tu Tortinu. Reálně bychom potřebovali zabít tu Tortinku. Dvě Artiny budou pain, ty vole. Ach jo. Jako Tortina je low, very low, ale já mám APC. Já mám takový tušení, že ta Tortina pojede na střed. Nevím proč. Ale mám takový kulišácký tušení. A teď vlastně všechno, co zbývá ve hře, jsou buď Artiny, nebo věci, co mají větší, lepší spotting control než já. Boys. Já to prostě věděl. Já to prostě věděl, že tam bude. Naprosto neskutečný gameplay. Ah! Teď záleží, jestli ta Isuna pushovala spolu s tím Sučkem. Asi ne. Ne, sorry, že ta Isuna... Jo, to jsem asi řekl správně. Neřekl jsem, že Artina pushovala. To si nemyslím, že by Artina pushovala. Ale pravděpodobně bude tady na A4 někde ten týpek. Moc greedy jsem tam byl. Moc greedy. Může ho někdo? Prosím. Jedna Artena je tam. Nic. Jestliže je tam ta Isuna, tak máme jasný strat. Pojedeme, přebijem si? Nepřebijem si. Přebijem si na hity. Říkal, že mám jenom dva náboje.
To je ježdění dneska, ty vole. No, jestliže ta ISU má takhle dole, to STRVčko tady určitě holduje tady tohle z toho, což je super. Což znamená... Že já reálně můžu vyjet na tu A6 úplně bez problém. Si myslím odsud. A ta ISU tam nevyjede. Jako ta setable je moc posraná na to. A já když vyjedu na tu A6, tak budu schopný spotnout tu ISU, jestli se nepřesune. Což se asi nestane, protože to STRVčku se tam jde nacelknout do toho křoví, když ona měla hodně času. Spíš, jedna Artina je na stopéru v A1, nevím která. A druhá Artina očekávám, no ne, přesunul se, ISU je mrtvá. OK. Very nice, very nice. Very nice. Tak, teď je tady Artinka někde ještě. Já bych se nedělal, kdyby byla jedna tady. Ale je možný, že opravdu všichni fapujou na té A1. Myslím, že to tak je. Tak já jenom flanknu do zádečku. Co máme za misi vůbec? Wow, bychom mohli dát, kluci. OK. Ty vole. OK, OK. Kde bude ta Artinka, co myslíte? Já ji nechci spotnout dřív, než se nabiju, abych měl šanci na misi. Mise je doma! Mise je doma! A já bych řekl, čete, že hello YouTube. Hello YouTube. Tohle to byla docela hezká hra. Za mě. Myslím, že jsem tady ukázal RNG. Vidíte, že tady dokonce je i kvalitní, tady je i docela kvalitní gameplay tady v téhle videohře na mém streamu twitch.tv/mixer.cz. Tak já tuhle hru pozadu si dívat nebudem, ale koukejte na to, já jsem něco dal na blinda asi, co kluci? Nebo ne? Já myslím, že tady tohle bylo na blinda do toho SUčka. Nice game, hello YouTube a díky moc za sledování. Za co ha YouTube nic extra, ty hajzle. Já jsem spokojený s touhle videohrou. Já si myslím, že to je docela solidní highlight. Já jsem tam docela něco zahrál, tak. Je pravda, vtipně STRVčko má o 9 base expů víc než já. A o 2 damage jsme měli na to. A dali jsme misi na zabití Artiny. Hele, já si myslím, že každá hra, v který dáš M-ko a zabiješ 3 Artiny, tak... nebo 2 Artiny, tak jsi prostě happy.